Sluší se soupeři pogratulovat k vítězství. To utkání se odvíjelo, si troufám říct, od už úterka, kdy Hradec hrál s Ferrestadem. Myslím si, že to utkání mu v reprezentační pauze velmi pomohlo. Myslím si, že toho důkazem byl úvod utkání, když si myslím, že tam jsme to ještě jako jakž takž pokrývali prostory v obranném pásmu a soupeř neměl nějaký tutovky. Nejhorší pasáž naše byla paradoxně hned po první krátký přesilovce v závěru třetiny. Tam si myslím, že posledních 4 minuty první třetiny si myslím, že Hradec tam měl 3-4 tutový golový příležitosti, takže tam si myslím, že nás opravdu podržel golman. Druhá třetina bych řekl, že byla velmi vyrovnaná, no a samozřejmě se šlo do třetí třetiny s tím, že kdo dá gol, tak vyhraje. No, tak de facto dnešní zápas skončil 1-0 a soupeř zkrátka ten jeden gol dal, my jsme nedali žádné. Tak já si myslím, že dobrý vstup do třetiny, do první třetiny, kdy jsme opravdu hráli dobře, měli jsme dobrý pohyb. A v druhé třetině je strašně důležitý, že jsme ubránili oslabení 3-5. Samozřejmě tam jsme byli hodně nedisciplinovaní, udělali jsme spoustu faulů a Litvinov jsme dostali do hry. A tam už jsme věděli, že to prostě bude o jednom gólu. Říkám, chtěl bych pochválit speciální tým na oslabení, který dneska odvedli opravdu dobrou práci, jak ve třech, tak ve čtyřech. A dali nám šanci dneska vyhrát. Samozřejmě výborně nám zachytal golman a byli jsme o ten gól šťastnější. Samozřejmě pak soupeř zkusil powerplay, tam jsme dali dva góly a moc si ceníme toho výkonu a že kluci dneska byli trpěliví a že ten zápas zvládli a dotáhli ho do vítězního konce.